Je léto, doba prázdnin. Co řeší příbramská policie v těchto dnech nejčastěji? Tak v poslední době jsme řešili vlastně požáry v HKO. Proto jsme tam měli i vlastně první monitorovací let, který byl zaměřený právě na rozdělávání ohňů táborníky. Je tam velmi vysoké riziko požáru, je opravdu sucho. A během toho prvního letu jsme zaznamenali dvě tábořiště s několika táborníky, kteří měli rozdělen oheň a vařili se na něm. Policejní drony budou nasazovány častěji teď přes prázdniny, třeba právě v Brdech? Záleží samozřejmě na houbařské sezóně, ale my kontrolujeme i neoprávněné vjezdy nebo parkování a právě to rozdělávání ohňů a táboření. Protože spoustu lidí neví, že v lese se oheň rozdělávat nesmí, hrozí za to pokuta až 15 000 korun a takhle je to i se stanováním, tam je pokuta až 5 000 korun. Co vlastně policie přes léto, jak má nějaký letní provoz nebo funguje v tom stálém provozu jako celý rok? Tak samozřejmě musíme zajistit klasický provoz, klasickou službu, ale kolegové si vybírají dovolenou, tak samozřejmě není to tak úplně přesně jako během toho celého roku, ale kromě třeba těch ohňů v chráněné krajinné oblasti Brdy, tak je zvýšená hustota provozu na silnicích, takže i na to se třeba zaměřujeme, nebo na kontroly parkovišť u rekreačních zařízení u nějakých vodních ploch. Co vy budete trávit nějak léto dovolenou, nebo budete celé dva měsíce v práci? Tak část dovolené už jsem vyčerpala, trávila jsem to na kole na Třeboňsku a jinak mě ještě nějaká dovolená čeká výlety po České republice.